Je zde volno, prosím. No, prosím, prosím. Pardon, neměl byste nic proti tomu, kdybych si sem položil kufřík? Ne, totiž. Samozřejmě, že ne. Já si ho sem tady dám. No. Lidi dát na kolena, kdyby vám vadil. Nebo položit vedle sebe na sedadlo, kdyby vám vadil. Možná, že to bude nejlepší, když ho položím vedle sebe na sedadlo. Nevadí vám? Tedy, myslím, ten kufřík, nevadí vám? Vůbec ne. A víte to jistě? Že nebyl by to totiž problém, umístit to někam jinam, že jo? Třeba zpátky nahoru. Nahoře je spousta volného místa. Možná, že bude přeci jenom nejlepší, když ho umístím zpátky nahoru. On mě opravdu nevadí, ujišťuju vás. Nerad bych totiž někoho obtěžoval, kdyby to tak mělo být. Dal by ho raději zpátky na poličku. Vidíte, je docela lehký. Je to jen takový kufírek. A moc toho v něm vlastně není. Je vlastně úplně prázdný. Nejdu nikam na dlouho, že jo? Vlastně bych ho ani nepotřeboval, ale oni v hotelích neradí vidí, když cestujete bez kufru, že jo? Tak určitě vám nevadí. Ne. Já bych vás totiž hrozně nerad obtěžoval dneska. Vás obtěžuje každý, že jo, zvlášť ve vlacích. A víte co? Já ho dám zase zpátky na poličku. Tam vám určitě nebude vadit. Ta polička je vlastně od toho, že jo? Ano. Hej, zajímavý, když zatáhnete tady za to, napařej vám kilo pokuty. Přitom není vůbec patrný, že to je brzda. Je to jenom takový držadlo. Vlastně, abych mluvil přesně tak, netrestá se zatáhnutí, nýbrž trestce se zneužití. A co to je vlastně zneužití? Řekl bych, že zneužití je tedy užití v opačném smyslu, tedy nesprávné, nepřístojné, nepravé užití. To máte jako zlomek. Nepravý zlomek, to je zlomek jehož čitatel je větší než jmenovatel, definice to je moje. Já si tady občas čítám v encyklopedii. To znamená, když to teďka zatáh, aby to znamená patrně trhlo. A mě by přišli na triko kilo pokuty. Nebojte se, já za tu brzdu nezatáhnu. Já totiž nemám to kilo. A v případě nezneužití? Tady není napsáno, co se stane v případě nezneužití, a to by tady mělo stát, víte? Prosím, a není o tom tady ani čárka. A co se vlastně míní nezneužitím? Domnívám se, že nezneužití znamená tedy užití ve smyslu určeném. Třeba kdybyste mě najednou napad. Já to tady za brzdu. To bych za ní mohl zatáhnout bez pokuty. Vlastně byste mě ani nemusel napadat, mohl bych za ní zatáhnout a potom tvrdit, že jste mě chtěl napadnout. Působilo by to věrohodně. Kdybych se praštil o okno, až by se mi spustila z nosu červená, trochu si potrhal šaty. Dalo by vám to vysvětlování. Co byste mi asi tak řekl, kdyby přišli? Kdybych já řekl, že jste mě mlátil. Dalo by vám to fůru vysvětlování. Starejte se, abych to neudělal. Ale mohl bych, víte, to bych ale musel být blázen. Tedy cvok. Domnívám se, že dneska můžete potkat ve vlaku spoustu bláznů. Tak můžete vidět, s kým jedete. A toto za všechno může naše slavná Labour Party, už pro ně nebudu hlasovat. Nepak. Samý sliby skutek utek. Mám dedičku, dostává 30 šilingů měsíčně. Oni to vzali. Labour Party. Jo, oni. Psala o tom do novin, oni to neotiskli. Labour Party. Jo, noviny. No někdo to ale musí být. No řekněte, na tím vám zůstává rozum stát. Někde nahoře ve vládě lítá 30 šilingů. Z toho si potom staví ty svoje baráky. Labour Party. Jo, Labour Party, ten kufřík vám nevadí. Máte taky barák? Já se tak na vás dívám, řekl bych, že máte, a velký. A velký barák se zahradou, kolem dokola plot. Bože, já miluji ploty. No řekněte. Kolik pak dělkových jednotek plotů máte kolem svého baráku, no? Já si chci číst. Jo, vidíte, jen se nedejte. Tady rušit. Ruším vás? Já jsem taky velký čtenář. Já si čítám v encyklopedii, víte? Četl jsem někdy v encyklopedii, co já řeknu vám, to je, když si člověk oživit teda, to je přímo klíč k jazyku. Pokračujte, nerušte se. Já děkuju. Poslouchejte, nejdeme špatným směrem. Jedeme přece do Bamberley, je to přece bamberleyský vlak, že? Ano. No tak to jedeme špatným směrem. Měli bychom zatáhnout za tu brzdu. Sedněte si.
A někdo by jim to měl říct, takhle nevíme, kam se řítíme. Vy jste od dráhy. Ne, tak brzda. Počkejte. Ne, já se musím na sedle, musím, tak, nezmáte. Musíte uklidnit. Ne, já musím do Vemrly. Sedněte si. Já musím do Vemrly. Tak jede do Vemrly, povídám. Jde to jistě. Okay. To je takový strojvůdce. Klidně může zabloudit, je to jenom strojvůdce. A koleje. Nemá žádný zvláštní vzdělání. Může klidně ztratit tu, no. Orientaci. Jede do Vemrly, ale ruku byste za to do Vemrly nedal. Proč? Do ohně nedal. Počkejte se. Tam vepředu jedou bez mapy. A i kdyby jí měli, neumějí v ní číst. To si za to všecko je vina. Labour Party. Jo, říkejte. Nikdo je pořádně nevyškolí. Tím je to. Prosím vás, já se domnívám, že ten, kdo něco řídí, měl mít určitý smysl pro navigaci. Podle mýho. Podívejte se, proto máme taky takový námořnictvo, že jo? Nebo jste už někdy viděl, že by někdy nějaká loď nabourala na přejezdu, neviděl, tak vidíte. Podle mýho názoru by měl být každý vlak vedoucí školený korvetní kapitán. A všichni kondukteři ty, jak lezou po těch provazech. Ten kufřík vám nevadí. Ne. Ale vy byste mi řekl, kdyby vadil. Ach, ano. Já byl se nejvíc z klubu. Tam se teda ještě tak dá slyšet kus pořádného umění. Jazz to je kus umění. Já sám jsem vysvědával na buben. Jste nevěřil, co? No co jsem válil, tato? Lidi říkali, že válím. Já jsem si sám dokonce koupil nádobičko. To byla nádhera. Na velkým bubnu lesklej plášť. Kování ze stříbra. Činely, dvojitý struny. Zildian, tamtami. Pane, já měl, tři tamtami, to byste nevěřil, co? Jak jsem já lechtal. Při tangu košťátkama. Potom přišli ty bolesti hlavy. Aj to byly bolesti, tak strašný bolesti, já jsem vůbec neslyšel. Máma nevím, kde to zebral, říkala, že to mám z toho bubnování, ženský. No a potom jsem někam jel, nebo co, ona mi ty bubny střelila. No snad se zase na nějaký zmůžu, že jo, až mi vyjde to místo, Vy to nevíte, já vám to neříkal, já se jedu totiž do Vemrly představit, to byste neřekl, co? A právě proto tam musím být včas. A tam musíme jít nutně včas. A když mi to místo vyjde, koupím si zase novej buben. A co hlava? Na splátky. Teďka se mi zase zdá, že jedeme správně. Trošku to tady znám, víte? Jak se tak na vás dívám, vy musíte být fajn člověk. Když vás tak pozoruju, vy jste prostě osobnost. Bezva kvádro. Samá vlna, žádná konfekce. Bílá, naželená košile. Nádherná kravata. Perletěvá jehlice, vy musíte být zvíře. A veliký jste. Takový významnej kukuč máte, ne jako já. Vy prostě vypadáte tip-top. Jste dokonalej. Co vám nic neříkáte? Ne. Vy se stydíte. Neříkejte, vy se stydíte. Ježíš, to je sranda. Přestože vypadáte tak, jak vypadáte, tak vy se stydíte. Taková fasáda pod tím stud, to je sranda. Nechtěl byste být laskavě chvilku sticha? Ne. Sejděte si na své místo. Já mám konec konců práci. Práce, pardon. Pracičko. No, jděte. No, ale který místo je vlastně moje? No. Představ si se, který místo je vlastně? Myčte laskavě. No počkej, tak to tady ne, pardon. Tak vy jste tady nastolil problém, řekl jste, abych si šel sednout za své vlastní místo a který místo je vlastně moje. No to jste řekl, to tady zavřete. Nechte mě být! No počkejte, já jsem se vás ani nedotkl. Nebo dotkl? Z čeho pak usuzujete, že já jsem se vás dotkl? Prosím vás, přestaňte mě obtěžovat. Já vás žádám, abyste mě přestal obtěžovat, pane. No tak, já vás obtěžuji. Práci! Já vás obtěžuji. Nejsem to já, kdo obtěžuje, pane. Vy obtěžujete mě, ano pane, vy mě obtěžujete. Nemyslete si, když vypadáte, jak vypadáte, že byste všechno dovolit, víte? Já třeba taky nemusím být tak bezvýznamný, jak vypadá, víte? Já můžu být taky důležitý. Měl byste si dát pozor, když nevíte, s kým máte tu čest. Nebuďte směšný, člověče. Od té doby, co jste nastoupil do velku, jsem vám neřekl ani slovo. To máte pravdu.
Jedno jediný slovo se ke mně nepohodil. Od té doby, co jsem nastoupil do tohoto vagonu, jste mě dokonale přehlížel, jako by tady ani nebyl. A je to zdvořilý. Je to přátelský někoho dokonale přehlížel, jako by tady ani nebyl, ne? Kdo si myslíte, že jste? Co si myslíte, že jste zač, abyste někoho dokonale přehlížel? Já jsem vás nepřehlížel, já se s vámi prostě nechci bavit, takhle je všechno. No to jsem si všimnul, že jste se mnou nechtěl bavit, když jsem blbej, víte, ale proč? Vy jste totiž od té doby, co jsem nastoupil do tohle vagonu, se mnou mluvil jenom na pluby. Ale já si nepřeji s vámi mluvit. Já se s vámi nechci bavit, hotovo. Proč? Taky můžete mít důvod, abyste se se mnou nebavil. Žádný! Proč se s vámi nechci bavit? Vyřízeno. Žádný. Já si taky myslím, že nemůžete mít žádný důvod. Jaký pak důvod byste tak asi mohl mít? Vůbec se neznáme, v životě jsme se neviděli, jsem pro vás úplně cizí člověk, v životě jste mě neviděl, nic jste o mě neslyšel, nebo slyšel? Počkejte. Odpovězte, slyšel nebo neslyšel? Samozřejmě, že ne. To víte sám nejlíp. Jak bych taky mohl? No tak proč jste se mnou nechtěl bavit? To není kvůli vám. Víte, já nevím, jak bych vám to řekl, to není kvůli vám. No já nechci mluvit. Prostě já nechci mluvit s nikým. S nikým? S nikým. Ani s vlastní ženou? No dovolte, nejsem ženat. Ale... A to takhle s matkou. S vlastní matkou by se taky asi nechtěl mluvit, co? Moje matka tady není. Jak bych tedy s ní mohl mluvit, když tu není matka? Počkejte, to nezamluvujte, víte, to bylo moc jednoduchý. Kdyby tady byla, řekněme, kdyby tady byla, tak byste s ní taky nechtěl mluvit, že? No to je teda pěkný, no to jste mě... Vy byste nechtěl mluvit se svojí vlastní matkou, se ženou, která vás rodila. No to jste mě moc překvapil, která ostuda. Takhle se chovat ke svojí matce vlastní. Počkejte. Podívejte se, člověč. Já mám svou matku rád a jistě snad nejraději na celém světě. Teď už proboha vás, prosím, kamenečte. Vy máte rád. A řečilo na světě nejvíc. Ale mluvit byste si nechtěl. No to je teda pěkný. To je teda svěrát, jak jí to ukázat, tu lásku synovskou, že jo? Prosím vás, nechte mě laskavě na pokoji. Já nevím, kdo jste, co jste, nebo co jste začali. Nechte mě už laskavě na pokoji, já tu mám svou práci. Já vám nechci něco rozkazovat, přikazovat, ale já přece mám právo na soukromí. Já se nechci s nikým bavit, já nechci s nikým mluvit. Rozuměl jste? Já na to mám právo, aby si mě nikdo nevšímal. A jestli nepřestanete zlobit, jestli mě můžete obtěžovat, tak zavolám průvodčího. Aha, tak si zavoláte průvodčího, no a já pak to asi nechcete udělat. Jo tak, chcete zatáhnout za záchrannou brzdu, zastavit vlak? Obtěžovat lidi a to jenom proto, že chcete být v kupé sám. To si vlastně myslíte, že jste zastavit vlak, obtěžovat lidi? A to jenom proto, že s váma v kupé jede ještě někdo jiný. To teda jste nějaký lordstvo? Si myslíte, že když máte v bance nějaký to oběživo, takže že vám patří svět? Tak se podívejte. Vy pojete ke zdi první, jak přijde revoluce. Takový lidi jako jste vy postaví ke zdi první a myslím, že to dobře víte, že pojete ke zdi první, víte? Hlejte, nesyčte na mě, já tady nejsem o to, aby se na mě syčelo, víte? To s tou důležitou fasádou a tím syčením mě nezastražíte, Holenku, mě nezastražíte. Když jste chtěl být v kupé sám a mít svoje vlastní místo, mohl jste si najít prázdný kupé, víte? Místo tady je fůra spousta havaděj, víte? Když jste chtěl být sám, měl jste si najít vlastní kupé. Já si vybral prázdné kupé. No tak teď hold už není prázdný, teď já jsem tady. Taky já, víte? No, to vidím. Hlejte, vy. Když jsme v tom kupé oba dva, tak už přece není prázdný, to je logicky, ne? Nebo jo? A když to máme přísně logicky, tak teda tady bylo kdysi prázdný kupé. Bývalo tu prázdný kupé, ale vy jste šel okolo a snažil jste se ho schrábnout pro sebe, víte? Pro sebe, všechno jenom hrabat. Já měl holtu z důvodu, že šel okolo, ale jsem sem a byl se vetřelec. Já se vetřelec, protože mám lístek platný právě tak jako vy, tak se ho vetřelec. No, to mi teda promiňte. Odpuste mi, že jsem si nevšimnul cedulky na dveřích, zadáno pro jedno veliký zvíře. Promiňte mi to. Vy jste pravděpodobně asi chtěl, abych otevřel okno a vyskočil ven, že jo? Tak služba vám, vaše výsosti. Zavřete to okno. Já ho chci mít otevřený. A já ho chci otevřený. Já otevřený. Podívejte se. Já ho chci mít otevřený. Já ho chci zavřený. Měj to teda zavřený a já si otevřu tady to. Zavřete to okno. Ale? Zavřete to okno, povídám! Ne. Vy stále neřád! Všem to není od vás hezký, že se uchylujete k hrubostem. To není pěkný, že začínáte být hrubým.
Zahoj tu cigaretu, když se pomluvím! Co? Zahoj cigaretu! Cože? Tak zahodíš tu cigaretu, když se ti řekne, nebo to mám udělat za tebe? Nepřibližujte se ke mně! Varuji vás! Že tak ty mě varuješ. To z toho špatný konec, kamaráde, já varuju tebe. Já jsem tady jediný, kdo může varovat. Varuji vás! Já varuju tebe, a nebo puškuj pořád moje slova, já to řekl první. Co když nemáš žádný vlastní slova, tak máš nebo nemáš? Jak na to šáneš, Filip? To tě vyplašilo. A ty jsi nevěděl, že mám bouchačku. Tak tohle to tě zastrašilo. To je zrovna, to je zajímavé, jak se lidi bojí revolvéru. To je další fakt, který jsem vypozoroval. Měl by si víc všímat faktu. Jsem zajímavý. Moc. No a teďka si hezky pošplechtíme. Teď jsem to já, kdo je důležitý, není pravda? No. Sedni! Zahoj tu cigaretu! No! Proč kouříš? Proč vlastně kouříš? Lituji. Jo, tak ty lituješ. A přesto, že lituješ, tak kouříš. Ano. A proč teda kouříš? Když lituješ. Zvyk, ne? Je to zvyk? Ano. Je to ošklivý zvyk. Řekni. Kouření je ošklivý zvyk. Kouření je ošklivý zvyk. Ošklivý zvyk. Ošklivý zvyk je. A já se ho chci odnaučit. Jo, tak. Ty se ho chceš odnaučit. Ty nemáš kouření rád, vid? Ne. Tak proč kouříš? Je to takový zvyk. A nemůžeš toho nechat? Ne. A zkoušel jsi to? Ne. Jak můžeš vědět, že toho nemůžeš nechat, když jsi to neskoušel? Zkusíme to, jo? A si toho můžeš nechat. Máš takovou cigaretu? Chtěl bys si zakouřit? No. Nechtěl? Tedy... No tak chtěl nebo nechtěl? Já nevím, co mám říct. Nemůžeš říkat, co si myslíš, víš? Ty se bojíš toho revolveru. To se nemusíš bát. Nevystřelí, dokud nedám povel, tohle spouští. Revolver to je kus neživý přírody, nemá svou vlastní vůli. No tak znova, no. Chtěl bys si zakouřit, chtěl? Ano. Chtěl bys si moc zakouřit? Ano. Ale nezakouříš si? Ne. Ale chtěl bys. Ano. A nevykouřil si nic? Ne. Tak a máš to. Přestal zkouřit. No. Jak je to jednoduchý, začít dát revolver k hlavičce. On naučil se zkouřit, no. Měli by ti dávat revolver k hlavičce častěji, dělá ti to moc dobře, vyřeš to doma. Tak co, jaký pak máme další špatný zvyky? Možná, že by se nám podařilo tě vyležit ještě z nějaký... Nevím. Jsi takový, ty ho, ty máš fůru špatných zvyků, jak to jsi druhý jeden. Jsi asociál, no, velký asociál, řekni, jsem velký asociál. Jsem velký asociál. Velký asociál. Asociál. Nemáš rád lidi? Ty se s nima bavit, jsi špatný spolucestující. No, jsem špatný spolucestující, no. A co kdyby se nám podařilo teďka s tebe udělat dobrýho spolucestujícího? Hodnýho pána, no. Co kdyby se si třeba, no, řekni, zaspívali. No, zaspívali. Znáš Mládí už je fuč? Neznáš? Neznám. Ty ružičky, co ty ružičky? Ty bys ale měl znát Mládí už je fuč. Tak naschvál, jestli se nám podaří tě to naučit, jo? Tak, jestli nezačneš zpívat, než napočítám do desíti, tak zmačku tím prstíčkem tenhle ten kohoutek. Tak jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, víš, jak to nepotrlo? Ty budeš cucat saxofon, jo? A já budu dávat rytmus, jo? Tak, cucat saxofon. No, cucat. Tak. Pomalej, stáneš, no! Pomalej,
Jedeš! Jedeš? A ty takhle. Stačilo by na chvilku usnout a hned budeš po krku. Jseš pes? Jseš pes? Tak zaštěkej. No. Štěkej! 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 Počkej, ty jseš mopslík. Jseš vlčák, pořádně. Dělej vlčáka, dělej vlčáka. No to je Bernardin. Dělej. No, tak. Hodnej pejsek. Tak lehni. Hodnej pejsek, tak. Kde to ležíš? Přeprava psů na sedadle se zapovídá. Dolu na zem. Nechci. Jdeš dolu? Nechci. Jdeš dolu? Mám dost těch pičičák. Začíná mi zase bolet. Tohle mi zaplatíte. Tohle mi se sakramensky zaplatíte. Teď mám revolver já. Vidíš, podívej se, teď mám revolver já. V ruce mám. Hospodář přeškol, si nepozadí, nespadne na nohu. Nespadne, daj kohoutek, stačí zmáčkou. Co? Staň, povídám. Staň. Se nechce, ale... Staň, povídám. A prostě lehni. No, lehni, staň. Staňš? Kolik je hodin? Hodin. Už budeme v Wembley, musím se připravit. Já už jsem připravený. Jen co zastavíme v Wembley, předám tě policii. Hele, kde tam te kusí? Kde tam te kusí? Kousu, a! Kusí, kusí, tam hlap! Na co posuješ kusí? Policii jsem předám, já! Říkaj si, že je prázdný. Na co musím si nalepit housy? Co? Nalepit? Housy? Proč si lepíš? Proč si lepíš housy? Proč? No někdo mě tam má čekat. Já už se. Samozřejmě. Pojď sem. Vrejle. Stoj! Je takhle se. Odsud nevíš, to se. Stoj! Je revolver. Není pravej. Já jsem myslel, že to víš. Je to jenom taková hračka. Cože? Hračka? No a o toho přece hračky jsou, ne? Aby jsme se pobavili. Pro zábavu. Aby nám cesta ubíhala. A my dva jsme si spolu žili. Prýma zábavu. Takhle shledanou. A děkuju. Prosím. Děkuji.